Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Tak. Tady pokřivený měsíc útočí na Karakazul. Tady jsou ty dvě armády. My teďka už nemáme nic co dělat, takže odkliknu kolo. Tyhle armády se nám blíží zpátky do Karazu. Možná bychom s nima mohli vyplnit ten důl u Hořské skály, co tam má, a tam je slušnější armáda, to by mohlo být zajímavější pak z toho, nějaký to zlato, tohle to je na prd, možná tam budu se přesunout spíš tu armádu, teoreticky, šlo by to, kolik jim zbývá, tři kola nejvíc tam byly. Těch 45, jasně. Za tři kola jsou doplněný, což je dobrý. Bojovnost jim zůstává, což je dobrý. Ten si říkal, jestli je nepřesunout právě nahoru. Nepřesunout je právě k téhle armádě a nezautočit na trpajzlíky. Spíš se ale obávám, že to stále bude málo. Ono jich není moc těch regimentů a hlavně jsou slabí docela, takže to by mohlo být blbý. Možná body ještě máme. Máme body schopnosti. Tak Arogovi. Co dáme Arogovi? Arogovi dáme zcestovalý, aby se mohl pohybovat trošku. Počkej, já jsem tam mohl vlastně to posunout. Nahoře, to je jedno. Máme takhle. A tobě, Godriku, co dáme tobě? Možná nějaký zizvený veterán. Asi, abys měl víc zdraví. No jasně, to se ti bude hodit. Tak. Zbroj hráčů. Máme nějaký lepší věci už pro něho? Zbroj hráčů. Co to má? Plus 5 zbroj, magická ochrana. Plus 4, plus 3, to je není lepší. Prastarý meč. Dává síla zbraně 4. Útok zblízka, obrana při boji zblízka, síla zbraně, schopnost, meč proti hrdinům. Tohle je dobrý. A talisman? Talisman není volný. Kance máš, kouzelný předměty volný nejsou. Příjmy z plenění sídel, to potřebujeme s Notlingisem. A možná tomu druhému dáme... A Rogovi dáme taky něco, ještě jestli tam bude nějaký volnej, ale má jenom základní zbroj, to se mu bude hodit dračí helma určitě. Zdolnost vůči ohni, to je lepší tohle z toho, protože ono to má sice zbroj 3 jenom vůči 4, ale tohle odolnost vůči ohni, a s ohněm se za stolik nesetkáme, ale v boji zblízka se asi nejspíš ocitne pravděpodobněji, takže plus 5 při boji zblízka se nám bude hodit více. Prastarý meč je plus 4% síla zbraní. My tady máme něco s magií, nemáme. Zase říkám, jestli mu dávat ten, to je taký zbytečný. Síla zbraní plus 4. Síla zbraní nebo z... Co to je? Je to síla zbraní jako všech, nebo jeho? Jeho vypadá asi jenom. Protože když dáme... A ono se to... Aha, oni se ty staty mění, já jsem vůl. Vidíte to? To jsem si vůbec nevšiml. Útok zblízka, obrana v boji zblízka, to je jasný. Tady mu to asi necháme, tady je to víceméně jedno úplně. On by se do boje úplně dostat neměl, takže tam jako ho nechci nějak hnát. Zajatci chycení, dobře, to je v pohodě. Tak. To je snad všechno. Ti tady doplňujou. Co na masy ty tady? Ty můžeš ještě? Ne, ty už nemůžeš, dobře. Nahoře, tam to je jasný. Tak jo,
Tak jdeme dál. Jo. To se dalo čekat. Grungnyho pilíře. Že to schytaj. Od Ungrima, zase Ungrim. Zase stal z mrtvých, oni jsou úplně nesmrtelní, ty trpaslíci. Tak to bohužel takhle vyřešíme, protože to bychom neporazili stejně ani ve snu, ani tohle, ani toho jejich šéfa. A zajali nám to, což je blbé. Píří hrabatadů nějak. Zatím se jako nechystají k ničemu, což je fajn. Což si myslím, že je trošku odraz... OK, to je naše příležitost, dámy a pánové. Pokud se nepohne zbytek jejich armády. Co to je tohle? Co to je? Spiny Vousober, zbouřenci krvavá kopí. To jsou krvavá kopí. Počkej, oni tam vznikají takovýhle zbouřenci? What the fuck? Protože to byla oblast krvavých kopí, že jo? A my jsme je... vlastně jakoby zařadili do naší říše. Tím pádem zmizeli, ale evidentně, když se zbouří ta provincie, tak vznikne ta původní frakce. Asi to tak vypadá. No, máme dva Gorkův vyvolený. Wow, to je on, ne? Jo, jasně, to je jeho regiment. Jenže problém je, že oni mají jízdu. Orčí borci na kancích. Ha. Au, lesní gobliny. Tohle je nebezpečný, protože oni nás můžou kajtovat. Zkusíme to vybojovat. Oni útočí na nás, takže my můžeme využít nějakého postavení. Postavení se bránit. Ovšem, podle toho, co jsem viděl, jak ta umělá inteligence útočí, tak oni nás budou ostřelovat tou jízdou. Střeleckou jízdu mají naštěstí jenom jednu a pak mají tyhle noční gobliny, útočníky. Ty mají stejný dostřel jako ty. Ne, my máme gobliní, sakra, my nemáme orky, my máme gobliny, střelce, tak ty mají kratší dostřel než tyhle. Problém je, že tyhle nás budou ostřelovat a tyhle do nás budou najíždět. My musíme vytvořit obranný val kolem střelců, kteří budou podporovat pěchotu. A vlastně nesmíme si je nechat zničit. Protože budou asi si myslím zásadní, i když jsou to gobliní střelci, což jsou padavky. Tak, máme tady nějaký kopec. Máme tady úplný prd, je tady pěkná kosa teda. Tady máme nějaký kopeček. Pojďme se postavit sem, pánové. Já myslím si, že... Vás... Stavíme jako čelní sílu. A... Kde máme šéfa? Tady, vlevo. Dobře, šéf je vlevo. Zahájíme bitvu. Odkud na nás pojede jízda, tamhle jsou. Vy... Pojďte jako tři, pojďte jako dva a vy pojďte jako jedna samozřejmě. Střelci, vy máte zapnutou palbu podle vlastního uvážení, což je dobře. Můžeme pěchotu nějakým způsobem zapnout, vypnout strážní režim, který má strážní režim, budu držet své pozice, nebudu pronásledovat ustupující cíle. To by možná bylo ono. Střelecké jednotky vpředu? Oni mají střelecké jednotky? What the fuck? To je blbost, ne? Hlavní síla. Hlavní síla jde vpravo.
Dělejte, přesuňte se. Tak, otočte se na ně. Tak. 15. Zpátky, pánové, zpátky, opatrně, nesmíme to tady přehánět. Zautočte na ně. Otočte se. Co to je? Lesní lučišníci. Lesní goblini na pavoucích. Sformujte se. Ne, oni útočí ještě, já myslím, že už neútočí, sakra. Palte na ně. A tyhle kašlete, ty už nejsou relevantní. Ne, zůstaňte. Ne, počkej, takhle. Tady ten jejich boss. Vypadá, že se nechce moc účastnit. Ale už asi jo, tak pojďte na něj. Ne, natočte to sem, rychle, otočte to. Pojďte na ně, střelci. Vy ještě palte na ně, protože ty se tady zdají být jaksi nebezpeční. Palte. Musí ale kmitat. Nám útočí na našeho šéfa. Ne, našeho šéfa ne, sakra. Vy přesuňte se, pomozte jim. Tak. Problém je, že oni mají hrdinu a my toho hrdinu nepřemůžeme. Ale to je ten problém. Palte na kance, kanci jsou teďka největší problém. Zbabělci zdrhaj, nezdrhejte. Tak, výborně, borci to zvládaj. Zautočte na ně. Střelci. Ne, palte na ně ještě. A palte na tyhle zdrhající. Tak. Zničte ty regimenty. Nevede se moc dobře. Dostávají nás ty kanci, to je jasný. Oh, tady nás ještě střílej ty. To je špatný. To jsem říkal, že ta jízda nás dostane, zvlášť ty střelečtí. Ale ten hrdina, to je prostě zdroj všeho. Ten dokáže zvrátit bitvu, my už nemáme asi ani náboje, ne, pod palbou, velmi unavení, zlomení, no, to je špatný, to už je konec. Už zdrhaj. Všichni už zdrhli, těsná porážka, ajajaj. On měl jenom 271 jednotek, on měl málo, ale on měl s hodnostma. A i dvě, ale hlavně toho hrdinu měl. A jízdu prostě, no, jízda nás tam rozmetala. Mě by teďka zajímalo, jasně. To je kolo. Kolo, v kterém jsme ztratili, co se dalo. A
Jak to získat zpět? To je teďka hlavní problém. No, na to se možná podíváme asi až posléze. Co jsme, kde jsme to ztratili, tady tohle z toho. To je největší problém, že tahle provincie bude pak odříznutá celá. Hned, jak se říká, lehce nabil, lehce pozbil. Nemůžeme být příliš z toho zklamaní, smutní, naštvaní, protože my jsme zase... za stolik toho pro zisk toho území udělat nemuseli. A... Hele, stubber. OK, to je drahý. Já jsem chtěl toho chudáka tady, že jo. Tohle. To je o stovku jenom. A já teďka nemám moc peněz. No, to je to. Oh, pohraniční knížata. Ne, jo? Not likely. No, armádu tady mají. To je nějaký jako šlechticové. Jasně, doplňce. Ty potřebuješ taky doplnit, tak pojedeš asi do Barakvár. Aby by se měli doplňovat výrazně rychleji. Ano, je tomu tak. Což je parádní. Dobře. Tady je tvůj vák, jasně. Stavět. Rád bych stavěl, samozřejmě v komentářích píšete, starej se víc o města. No dobře, starej se víc o města. Mám 6113 zlaťáků, mám 738 mínus, ok? To mi vydrží na nějakých 8 kol, že se to bude ještě zvyšovat určitě. A jako postavím dvě budovy a už mám jenom 2 kola, nebo 3 kola, jo, na přežití s penězma. Což jako není moc. A víte, co se stane, jakmile přijdu, jakmile zbankrotuju, jakmile budu v mínusu s pokladnou? Přijdu o armádu. Jo? Někdo dezertuje a ty, co zůstanou, tak se jejich stav sníží docela razantně. To už se mi stalo jednou. A to není pěkný. A to pak docela jako skončí ta hra. Hodně rychle. Takže, pojďme. Snad se v Karaku... Ne... Otočej na podpadku a ne, nevodejdou vysoký uzly. Vůbec bych si tomu nedivil. Vypadá to, že asi ne, nebo už nehráli. Tady jsou. Ok, jdou pryč. Tam zabili. Tamhle se pohnul. Ještě se bude moc pohnout určitě. Já říkal jsem si, jestli náhodou neposílí tu armádu. Počkej, agent tam jde, sakra, agent. Neposiluje armádu. Ustupuje s hlavním, s vágem a s hlavní armádou zřejmě. To bude hlavní armáda to dole. Tady s vágem. A... Level 12, to je hlavní geroj tady místní. Ten se jmenuje jak? S kým máme tu čest? Meš. Pán parazitů. To je jméno. Škoda, že teda už nebudeme blízko Karaku, protože bychom měli podporu od nich. A teď nastává klasický pohyb v této hře, že já prostě na něj... Počkej, ne? Sem? Tak. No, už se tam nepohne prostě. On bude zase utíkat přesně na ten dosah toho našeho pohybu. To mě krapánek rozčiluje ovšem. Ano, máme přebytek obyvatelstva, ale nemáme jak to využít. Vidíme, co udělají. Sakra, tam bych potřeboval bejt, ne dole. Můžete mi říct, proč je to tady takhle jako, čím větší je podíl žluté barvy na této liště, tím větší vojenskou převahu má tvá armáda nad vojskem tvého soupeře a naopak. No, tak, předpokládám, že to je udělaný tak, že tohle je samozřejmě on, to žlutý jsem já, to
pruhovaný je takový jakože, nebo aspoň se si to vždycky myslel, je takový jakože, je to tak jako akorát, jako natěsno, jo, že tam je to nerozhodně zhruba v tomhle, takže může to být, že má takovouhle převahu, ale nemusí, když obratně budeme bojovat. Ale jak mám obratně bojovat s třema regimentama goblinů a s dvouma regimentama orků proti... To je masakrózní. Tak. Oni na nás budou... Oh, fuck. To prohrajeme, víte proč? Protože mají hrdinu. Protože mají 5 střeleckých regimentů. S tou pechotou bychom si třeba ještě poradili. Ale 5 střeleckých regimentů a hlavně hrdina, čaroděj, sice level 1, ale to je vůbec jedno. Dáme automaticky. Porážka. No, ty střelci prostě, to je něco, co nemáme šanci porazit. Oh boy, jak to že? Cože? Teď byli... To není... Tak oni na nás zautočili, což bude masakr, on má 5 regimentů jízdy. Útočí ale na nás, což je... Počkej, jak to, že nemáme podporu žádného toho, jak to, že nepodporuje vák, jak to, že nepodporuje dračák? Ty nemůžeme samozřejmě, co ty děláš, odolnost vůči magii, to není mák, ale to nevadí, tak to dáme jim třeba. Dobře, vybojovat bitvu. Jdeme na to. To bude zajímavý. Tady se rozhoduje o osudu celého let's playe. Nadneseně řečeno. Ale dost možná, jo? Ono, kdyby to šlo až moc do kytek, jakože mi přijde, že se to poslední dobou hodně blíží do kytek, tak bychom třeba zkusili jinou rasu. Tak, OK, tady mají... Dřív nešlo se takhle přiblížit, v předchozích Total War hrách. Dřív šlo jenom třeba sem a neviděl člověk, co má nepřítel za regimenty, což bylo samozřejmě více reálnější. Takhle si může člověk prohlédnout, co má nepřítel, a je to poměrně snazší. No, je to teda pěkná cházka, co oni tady mají. Je ten jejich hrdina, plíživec rukolam. Jak to mají tady? Jízda, ono se to asi ještě přizpůsobí, co? 2, 3, 4, 5, jasně, 1, 2 střelecký, 3, 4 střelecký, 5 střelecký, 6 střelecký, 6 střeleckých regimentů, to je docela masakr, ovšem my máme taky 6 střeleckých. Pěchota, 1, 2, 3, 4, 4 pěchoty. Na pěchotu vítězíme, hele, na pěchotu vítězíme. Pěchota je naší tajnou zbraní. Ovšem, oni budou mít asi silnější jednotky, ne 6300, divocí orkové pěchotní sekerníci. Jak jsou na tom? Síla zbraně 34, channel new talk 22. 34, 22, mají lepší. Velení 55, velení 62. Rychlost 31, rychlost 37, no oni nejsou jako opancéřovaný tolik, že jo. Obrana v boji zblízka 14, obrana v boji zblízka 28. Řekněme, že ten rozdíl v útoku není zas tak markantní, ale je třeba počítat s jejich trošku mírnou převahou. Ovšem naše převaha je početní, což je fajn. Tak, my bychom mohli tady vymyslet tuhle stu... Oni by měli útočit, pokud se nepletu. Necháme to takhle.
necháme to takhle. Kde máme? Pány gobliny. Tak. Wolf Riders. Pánové, vy budete muset být opatrní, protože vás není příliš mnoho, což je vaše hlavní... Což je vaší hlavní silou, to, že vás je hodně. Ale budete muset se teďka trošku takticky přesouvat. Jestli budou útočit, tak tady naše ty označíme jako 3 a všechny tyhle označíme jako 2 třeba. Vás označovat asi nebudu a vás označíme 4, no tak budeš jednička, budíš. Tak, protože já bych docela rád, kdyby teda nás napadli čelně, tady se to začalo mlátit na čele a tyhle ty regimenty na křídlech by to jaksi uzavřeli takhle a začalo by se to tam mlátit. Postupně by tyhle ty regimenty to čím dál tím více a více uzavírali. Ještě to asi více roztáhneme. Tak po celý té délce. Tak, dobře. Kam s jízdou? Teď otázka, kam s jízdou. Překvapivý útok ze zadních pozic. Tady je víc místa. Necháme je tady. Dobře, jdeme na to. Nemají žádný vybavení. Zrychlíme to? Počkáme, až k nám dojdou. Jestli k nám nedojdou, tak mě to docela ta hra naštve. A vypadá to, že vůbec nejdou. Nepovídej, že tam stojí. Jo, oni tady stojí jenom. Tady mají nějakou rave party, ale stojí tady. Protože oni na mě útočej. Nebo já útočil na ně. Oni útočili na mě, ne přece. Ale máme rave party. Dobře, tak jo. Tak jinak, no, tak jdeme. Hele, necháme to takhle. Tady je choke point, co? Nějaký asi. To bude docela blbě. Máme vyrovnané síly a oni... tady až, kde to je? Podle čeho si to můžu pamatovat? Tady podle tohohle, hranice tohohle, těchhle panelů tady, té cesty, tak je v podstatě tam, kam dostřelej, že jo? Tady co další ty regimenty? Jo, víceméně, jo, tak v půlce. Dobře. Hele, ale nemusíte jít rychle. Zpomalíme hezky. Tak. To mě trošku teda štve, já myslel, že útočili. A že oni budou útočit. A jestliže jsem útočil já, tak proč sakra nemám podporu dalších těch? Dalších armád? Já vím, že to je podzemní bitva, ale já v podzemí přece nebyl. Jak můžu být v podzemní bitvě, když nejsem v podzemí? To by musel být von v podzemí. A to je opět to, že jak to, že na něj útočím, když jsem na něj neútočil. To možná mi řeknete z komentářů, protože asi budete vidět, co jsem tam dělal nebo nedělal. Jak to tam bylo vlastně, takže to asi uvidíte. Ale já teda fakt nemám páru, co se stalo. Asi to trošku zpomalíme. Oni se přesídlili, což se mi nelíbí. Tady je furt hranice. Počkej. Halt! Halt! Where did I suck you in? Boy, I understand.
Ale Perlice. Jízda levý křídlo, ne, jízda pravý křídlo, jízda zůstane pravý křídlo. Borci, ne, ne, kopíníci, kopíníci, napadnout kopíníci, borci zůstanou tady. Kopíníci je... Ježíš, proč jsem tam vzal jízdu? Kopíníci tam jdou. Tady borci už potřeba... Střelci... To ovládá? Ne, ovládání je docela na prd. Tak, když je tam moc těch jednotek. Jízda, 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 kde máme jízdu? Tak, jízda, vy zautočte na ně. Vypalte, střelci. Palte na střelecký regimenty. Kde je Grimgor? Hoď tam fireball, Grimgore, neštvi mě. Tak, buffni se. Střelci to. Střelci, ty vole, ne, já mám střelce na... Nám zdrhly všechny. Nám zdrhla všechna... Všechna pěchota? What the hell? Jako vidíte to, nám zdrhla veškerá pěchota. Pálíš Grimgore na 2 metry. Dělej, tak. Palte na ně. Ježíš, oni jsou tady. Sformujte se, sakra. Ne, vy tam zůstaňte. Vy zpět. Vy zautočte na tyhle. Goblini jdou na tyhle. Grimgor je kde? Grimgor se tady snaží bojovat s celým regimentem sám. Wolf Riders jsou už jenom 2 regimenty. Může mi někdo... Počkat, počkat, počkat. Proč do... Co to je za... Já dám? OK. Čas na rent. Čas na rent, jo? Tady je regiment střelců. Těhle. Tady mám, nebo měl jsem 3 regimenty jezdců. 3 regimenty jezdců pošlu zautočit na regimenty střelců. Jakmile ty střelci, nebo ty jezdci tam dorazí, začnou je asi trošku cuchat, dobře, pocuchali je, tak ti střelci se stáhnou, jasně, to pochopím, dobře. Proč do háje ty moji jezdci tam pak stojí, jak tvrdí, a nepronásledují je? No to je vypnutý. Tak proč za nima nejedou furt? Ale je blbost, aby tihle s tím utekli, protože jsou pomalejší. Rychlost 37. Rychlost 104. Tak jako kurňa. Ta hra si ze mě trošku... Jo, dobře, ještě dáme tenhle ten first person režim. Dobře. Ta hra si ze mě občas dělá šouvky. Jako to samozřejmě nemění nic na tom, že nás rozsekali, jo? To jako já tady se nesnažím... Tohle to nějak jakoby... Jsem salty, jako to fakt, že jo? Ale ne z důvodu, že prohrávám, to se stát může, ale z důvodu, proč prohrávám. Protože prostě ta hra mě nemá ráda. Grimgore, zachraň nás!
Ne, zautoč furt na tu jízdu. Vy jste tady taková strašná schrumáž, schromážděte se a zautočte na tyhle. A. Tak. Ne. Vás ještě docela dost, vás pošleme dopředu. Začínáme mít mírnou převahu, což je sice fajn, ale zautočte na ty, kurňa tady stojí a neutočej na ně, na co tam stojí. Ty goblini jestli jsou, ale to není tím, že by byl k ničemu ta jednotka nemá žádný jako, jsem hloupej, přestanu útočit, jakmile se mi to přestane hodit. Ne, ty, oni, kam zase jdeš ty, běž do zpátky do boje. Oni budou útočit, jo? Oni jsou dobří docela. Levní, rychlí, je jich hodně, beru to. Pánové, kurňa, jdeme. Musíme se sformovat. Protože jejich hlavní... Hele, vyspět, nepřeháníte to, počkejte na posily. Tak. Zapte tady toho Zapte je, kurňa, už. Jo, a oni, prostě tady je vřava, tady je regiment nepřátel. Tady jsou naši, tady stojí vlci a nic nedělají. Stojí a čumějí. Já bych normálně z toho, ale to, vždycky natočím díl a mám dost pak. Chvílema jo. Jenže ta hra je jako super. Jako, no má svý chyby, ale je fajn. Ne, jste v dostřelu, blbci. Pojďte zpět. Formujte se, kde máme pěchotu? Tady máme pěchotu. Tak, sformujeme se. Godrik vás povede. No, ty střelci zase. Zkusíme o to. Hele, střelci. Jasně, já vím, že tam mám gobliny, dobrý. Tak, vy budete teďka všichni dvojka, zalokovaný, zautočte. Wolf Riders kolem dokola, jedem. Střelci na tohle křídlo, jedem. Tady mám nějakou jednotku ještě dole, co to je? To asi prohraju goblini. Kdo to je tam vzadu? Zdrhal. Podzemní záškodníci zdrhali a teď tam stojí a budou rozsekáni a no, na cucky od. Jajo. Budete rozsekáni. Tak, jízda by je tady měla trošku zcuknout. Kde je Grimgor? Buffni to, všechno to buffni. Hoď na ně fireball, sice se netrefí zase, možná zabiješ půlku tady armády naší. Ale, tak dělej. Kam to střílíš? Zasah! Aha. Jo, zabil dva. Nice. Tak, vítězství, fuj, to byl teda bitva. Jako bylo to vyrovnaný, co tam bylo, ten počet, že jo, těch armád. To zase jako bacha na to, ono to nebylo tak jednoznačný jako v náš prospěch, že jo. Tam nebylo jako řečeno, to je jednoduchá bitva, teď jsem posral, doktore, ha. Ne, ono to bylo vyrovnaný na začátku, co jsem koukal, takže jako to a ještě navíc jsme útočili, což je zase problém. A ještě navíc oni jsou o něco silnější, což je druhý problém, ale my máme Grimgora a to je to hlavní. Pyrrhovo vítězství, jasně, ukončit bitvu, jasně, ukončíme tím i díl. Jak se nám to tady dařilo, má někdo výrazně Grimgor 67, Grimgor zase MVP, orčí borci 75, hohoho. Počkej, podíváme se tady na tomhle. Pyrrhovo vítězství, jak byly teda ty síly? Myslím, že to bylo víceméně vyrovnaný, 3000 zlaťáků. No, měli jsme skoro o třetinu víc, dobře. Ale musíte počítat, že jsme útočili a že mají silnější dotky a že, počkej, ještě něco, a že já to moc neumím, tak a teď se vám to natřel. Grimgor 85, nice, Zvěstovatelé smrti 93, drtiči kostí 42,
War Chief Defenders 43, Plamené bestie 46, Krvavé rásně 50, Lenoši zase, Lenoši mají vždycky nejmíň. Trpaslík ožrutí 62, no vidíte to, on jim chutá jim něco jiného než trpaslíci, to je super. Zemní žroutí, tím to taky nevadí. Drtikulové, podzemní záškodníci, na to, že zdrhali, tak teda nakonec hodně slušně si poradili ostrostřelci 33, lovci hlav, ty ulovili hlav, hodnost jednotky 4, nice. Střelecká garda 30, pedagio headshoteři 26, ty se drželi zpátky trošku tentokrát. No, všechno jim to vyžrali asi lovci hlav. Dutohlavové povýšili na 4, nice, 32 zabili, sběrači hlav, vlčí útočníci, 150, wow, 82 legie chaosu a nestratili tolik ani jednotek, ale to asi, oni to za ně schytali asi sběrači hlav teda, ale pěkný. Ztratíme ale bojovnost, to nechci. Tohle, doplníme se. Tak. Haha, teď už zjistili, že teda jako asi nepojedou domů, tak se vracejí zpátky. A sakra posila. Ne, ty se jdou schovat. Tady ten vák. Problém je, že my teďka nebudeme moc nějak účinně čelit jejich hlavní armádě. Sídlo bylo vypleněno. Dostali jsme ale na 6 peníze, takže zase vydržíme nějakou dobu, to je super. Jasně. Zemřel v bitvě, Grimgor ho sejmul a úkol pošli hrdinu, aby provedl akci v sídle Trpasličí říše. No hrozí, že vypukne povstání východní pustiny. Kde jsou východní pustiny? Získáno to úplnec. Jo. Gork nebo Mork. Co nám to přidává? Bojovnost. Počkej, Gork je nejlepší. Plus 4. Aha, jasně. Plus 4 tahy. To je lepší. Mork je lepší. Mork je nejlepšejší. Ztratili jsme sídlo. Jasně. Je to špatný všechno. Všechno to jde do kelu. A Grimgor. Hele, chápete to, on byl tady ve prostřed, tady je vák, tady je dračák, on je tady, nemám žádný postavení a stejně prostě bojoval sám, dobře, my ho budeme muset poslat zase zpátky, no nebudeme, počkej, on se tady doplňuje docela rychle, 5, 3, 5, no necháme to tady teďka, to, co budeme dělat dál, se ukáže až v příštím díle. Šaj. Tady to bude útok. Ty vole, 20. My máme kolik? My máme 10. A my máme 8. 18 plus je tady v Barakuvar. Barakvar je hlavní město, takže by tam měla být posádka slušná. Je tam posádka. O tom slušná bych pochyboval. Co dává přístav? Generované příjmy. Okay. Kolik to stojí, ale... 4000. No nic, přetahuju už neskutečně, takže tam budou dvě reklamy. Jedna na začátku, jedna ve prostřed, jestli na to nezapomenu. To je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.